Takže teď tady já jsem Pauli, to jste další našeho gameplay tady z Skylines DLC After Dark. A my jsme opět zpět a jdem pokračovat. A hned na začátek geniální nápad od vás, který jsem si přečetl v komentářích a hned ho jdeme použít. Každopádně na to potřebujeme tuhle tu zónu trošku rozšířit. Ne takhle úplně, ale proč ne? A okay, ne jí potom zničit. To, o co mi tady šlo, tak bylo tady. Pak to máme. Výborně. Žádné nákladáky tu jezdit nebudou. Protože aby se jí úplně neskazila doprava, jak jsem říkal, že se pravděpodobně skazí. Ale co mi tak napadá, tak by pravděpodobně se jí dá vést ta dálnice, která je ta dálnice vlastně tady. Přesně. Přesně tak. Tady odsaď bych mohl vést dálnici. Taky krásnou přípojku na tento náš okruh. Proč to neskus, jak by to vypadalo? Ovšem to je dálnice, tudíž ne dálnici, dobře. Tuhle tu silnice vypadá dvoupruhová. Protože to by nebyl dobrý nápad, kdyby tam vedli jenom dálnici. No tak, pojď. Ráda. Tady to vlastně můžu vést úplně kudy chci. Bam. Tady bych to měl asi vyvést nahoru. No, s tím se dá pracovat. Neříkej mi, tohoto nedokážu spojit. Ok, v tom případě se s tím nedá pracovat. A musíme to upravit. Takhle. No tak. Sakra. Takhle. Takhle. Snažím pořádně soustředit, aby to fungovalo. Ne, že by to muselo vypadat nějaké strapikně, ale upřímně řečeno troška hezkého designu by to taky neuškodila. Což je, co to je trošku mimo mě. Já vím. No, ještě to si posuneme. No tak. Tohoto by nemělo fungovat takhle, že když jsem v podzemí, tak bych neměl být schopný ničit budovy na povrchu. Nebo cokoliv na povrchu bych neměl být schopný ničit. To bych mohl někomu napsat. Jo. Ok, tohle. Nejde udělat vidlička. Děláme tohle. Semafory někde. Nikde. Paráda. Nákladáky se můžou. Paráda. Tudíž nákladáky budou používat tu dálnici dole. Nebo ne dálnici, ale cestu dole, která je dovede až sem. Kde jsou z nějakou důvodu semafory. Ne. Semafory tady nejsou dobrý nápad. To vám říkám rovnou. Paráda. Tohleto je přesně co jsem chtěl. Nádhera. Tohle bude fungovat. Myslím, že jsem to takhle moc raději v komentářích, tudíž i tak děkuji. Tak, paráda. Paráda. Co dál? Dál, pochopitelně další stavba města nás čeká. Nebudu muset opět posunout tady tu skládku, jen tukrát bych ji posunul někam, kde už zůstane, tudíž tak někam ke kolejím. A někomu nebude vadit, doufám. Jestli ano, tak uvidíme. Tohleto bych spojil a vodu bych sem přivedl. Takové dobré nápady. Podívejme se, jak tady funguje. Paráda. To auto vypadalo trošku zmateně, ale už se z toho dostalo. Kudy dál? Asi bych možná někam sem k vodě rád pokračoval. Tudíž proč ne? Dáme tady opět pár spojovaček, nějaký slepý ulice, jak jste mi radili. Že jsou opravdu dobré na dopravu, netuším, uvidíme. A je pravda, že tady musím vyřešit trošku jinak elektrické vedení. Možná ani ne takhle dokonce. Nevystačilo, kdybych to vyřešil, ani ne takhle. To vyřešil takhle. I jo. Tohle je mnohem lepší řešení, než to vést tady přes tu budoucí novou zónu. Jo, tohle to vyřeší mnohem víc problémů, než jich udělá. Okej.
Tak, tohle bude ta velká zóna, kterou jsem tady teď postavil. Doufám, že se tady, bude v pořádku. Určitě tady musí udělat nějaké... nějaké věci, které se k tomu budou, tady budou potřeba. Nějaké služby. A třeba taky nějaký jeden parčík, který je úplně velký. Nějaký trošku normální velikostí. A dotáhneme sem vodu. To beru, že můžou asi potřebovat vodu. Paráda. Máme peněz 48 tisíc. A nevyděláme takové velké množství. Kde můžeme získat peníze? Nebo spíš, kde můžeme ubrat? Takhle bych to řekl. Strašně na metru. Utrácíme na letadlech, strašně utrácíme. A letadla, pokud se tu nemají takový extra význam, přijde nám tak 61 lidí za týden, tudíž letadla. Takový 60% vás čeká. Na tom něco ušetříme. Taxíky to je skoro nemá význam. Tady tohoto to vás čeká 50%, protože vy skoro nic neděláte. To je zanedbatelné. To jsme řešili v minulých dílech, zanedbatelné. Přes den policie ještě můžu klidně snížit. Přes noc dám na 100, nebudeme zvyšovat. Hasiče přes noc snížíme, snížíme přes den trošku. Nemocnice uděláme totéž, trošku to ještě snížíme. Tohle taky ještě snížíme. Myslím, proč bychom přes noc odváželi odpad, že? 55. A voda v pořádku, elektřinu můžeme taky trošku snížit ještě. Ke 70%. Co je na to? To je trošku moc, možná 75. Jo, mnohem lepší. Když vyděláváme, no, mnohem lepší, 36 tisíc. To je, co mi chcem postavit, tak je tohle a to stojí 850 tisíc. Tolik rozhodně nemáme. Tolik rozhodně nemáme a asi bychom to někde měli získat. A jak jinak, než tím, že si to nějak vyděláme. To je tak asi jediná věc, kterou můžeme dělat. Tak paráda, to všechno bylo krásně pospojované vodou. Geniální, s vodou vlastně. Bylo to v pořádku, ale to, co mě trošku na té vodě štve, tak je tenhle ten odpad, který tady vypouští. Mám ještě nějakou možnost někde koupit další políčko? Mám možnost 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Myslím, že dvě políčka bych si mohl někde koupit. Které to budou? Tyhle ty dvě by připadaly úplně zbytečný, stejně jako tohle. Co mi nepřipadá zbytečný, tak je tohle, nebo tohle. Nebo tohle. Co takhle třeba koupit? Nebo tyhle dvě? Je někdy něco, kam bych mohl vylejvat ten odpad. Tady bych to... Kudy tady teče voda? Mě zajímá, kudy tady teče voda. Zjistím to takhle nějak? Tady ta voda prostě stagnuje. Tady ta voda prostě všude stagnuje. Já bych si ovšem tady potřeboval zbavit odsaď, aby to nebylo tak hnusné. Tudíž, co bych měl koupit za políčko pro tohle ten problém. Teoreticky, kdybych koupil tohle políčko, nebo tohle. Ne, to ne. Není tady budeme žádná možnost, jak bych to mohl udělat. Tudíž na to kašlem. OK. A to, co se podívám, tak jak jsme tam tady. Jo, tady nepotřebujeme žádné další fabriky, jsou tady volné místa. Dobře, tudíž další pracovní příležitosti, které my budeme poskytovat, tak budou další kanceláře. Jako vždycky. Nebo jako ne, jako vždycky, jako povětšinou. Jak to děláme. Chtěl se to podívám, kam bych to mohl přesunout, aby to nedělal takový nepořád, ale tady vlastně problém, že... Tady by byl problém s tím, jak by ta voda potom plula. Nebo jak by tekla, ne plula, voda nepluje, voda teče. To by nebyl dobrý nápad úplně. Úplně ne, no. Tak to nebudeme dělat. Tady je docela zaneřáděné prostředí. Tady co bych tady mohl dělat? Mohl bych tady něco... Nemohl.
Tak tím přemýšlím, tady to je opravdu velmi, velmi hnusné. Něco by se s tím dalo udělat? Asi ne, co? Asi ne. S tím moc nic dělat nebudeme. Nevím, co bych s tím udělal, no. Podpad je tady trošku problematický. Tady bych to narval někam třeba, to by šlo. OK. Uděláme podjezd. Akorát se to sem vešlo. Uděláme tady podjezd, protože podjezdy jsou přece cool. Tak, trošku tady poskytneme lepší odvoz odpadu. A připojíme to do sítě. Ale jo, každá elektřina se hodí. Píš to kleslo. No, to vystoupá, kolik teda 50 MW, ok, zatím 0. Kolik dává taková normální, která funguje? 2, dobře, 5. Ok. Někde jsem myslel, že 50, ale to je asi blbost, co? 12. No, ok, tak 50, to jsem si musel opravdu s něčím splést. Nevadí. To nevadí. Začínám proto přemýšlet o nějaké lince metra tady. Co vy na to? Protože metro... Koukám, select none, select all, metro tady vůbec není poskytovaný, jediný co je poskytovaný, tak je tady. Je tady nějaká linka, tady je ta černá linka, že ano. Tak je docela používaná. Ale tady tohleto, tahle ta věc, ta vůbec není pokrytá. Tudíž víme, co jdeme dělat, pravděpodobně. To není metro, tohle je metro. Takže, abych asi začal tady. Odsaď bych zajel jenom tak rychle sem. Potom bych to dotáhl někam sem. Tady bych to možná spojil s touhle linkou na chvilku. Sem. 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 Klidně se spojit. Sem. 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 A spojit. Ok. Takže to uděláme. Tady odsaď. Sem. Tady odsáč. Tady byl asi problémy s tou vodou. OK. Sem. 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 Tady to můžeme jednou tak spojit. Tady můžeme jet na tuhle stanici. Proč ne? Já nic, jak jsem to říkal, to nakonec úplně jinak, než jsem si to představoval. Nevadí. A tady to můžeme klidně spojit. A řekem třeba sem. Takže další linka. Odkud povedeme? Tady. Potom sem. Tady dlouho nic. Potom tady. Tady. Tady spojíme na tuhle linku. Sem, aby jsme krásně, krásně obsáhli co nejvíce obyvatela. A co nejvíce stanic, jednu hodíme sem a můžeme jít zpátky. Sem, sem, sem. Sem, sem. Sem. Opět tady se zpátky spojíme. My jsme opět trošku dali možnosti přestupům. Sem. A dokončit. Bam. Tohle bude podle mě hodně dobrá linka. Ježiš, se poháčku A, B, C, D, E, G, H. Nepoužíváme I. Už je moc velká abeceda na mě. Barva, kterou jsme ještě nepoužili, to bude už trošku těžší. No, tu jsme určitě nepoužili. A ta bude dobře vidět. Ta bude na 100% dobře vidět. Tudíž 26 zastávek, 10. 11 metr vlaků, to bude podle mě hodně dobrá linka, 12, to bude hodně dobrá linka, paráda. To jsme teda udělali další linku, tady máme nějaké upgradey, no jo, jen se upgradeuj. A my můžeme jít rovnou přemýšlet o další stavbě, a to metro budeme potom pravděpodobně dál upravovat, ale to ještě uvidíme, jak to bude dál. Teď můžeme dát další budovy, opět dávám tady nějakou slepou ulici. Na vaši rady bereme zřetel.
Tak tady. Proč to neudělat? Takhle se všude dáme vodu do všech ulic. Trošku realistický zase. A jdeme na to budovy. Obchody. Jedna kancelář. Proč ne? Myslím, že můžu opět trošku posunout elektřinu, že. Tady také trošku upravíme. Pro jistotu. Pro jistotu děláme tohle. Tady to upravíme a tady to vlastně není potřeba, protože tam je ten... Joha, chápu, je to není potřeba. Kompletně zbytečný, neodpojil jsem celé město. Neodpojil. Výborně. To je důležité. To je to, co považuji za důležité, já jsem neodpojil celé město od elektřiny. To by totiž nebylo úplně dobré. No již nebylo by to úplně. Nebyl by to žádný problém. Prostě by na chvilku neměl elektřinu. Se stane. Tady dáme nějaké další kanceláře, podíváme se, jak funguje ta linka metra. Kupodivu zatím dobře, 119 zatím. To je ta černá linka, ta z toho, z letiště, je velmi dobrá. Kolik sem přijetí lidí? Moc ne, ale i tak je ta linka velmi dobrá. Až se divím skoro, možná protože tady byl prostor, jak jezdit sem. Tudíž tady říkám, pro 720 lidí tady je. Pracovní příležitosti, letadlo, bam, leď letadlo, leď, máš to dovoleno, málo peněz a za tolik nevyděláváme, co se stalo, myslím, že už daně zvyšovat víc nemůžeme, by se začali stěžovat, z čeho máme nejvíc peněz, pochopitelně, z obyvatel, to by dávalo smysl a možná bych to vždycky mohl pokračovat dál, tady v upgradeování těch zón. To může být docela dobrý nápad, když jsme to začali. Tak v tom budeme pokračovat. Tady ty zóny jsou některé kompletně upravené. A tím získáváme opravdu hodně obyvatel. Tak tomu trošku pomůžeme a získáme těch obyvatel ještě více. Mě to chvilku zabere, se to celé upgradeuje. Tím taky hodně obyvatel ztratíme na začátku, ale říkám, jenom na začátku. Pak to bude podle mě docela úspěšná volba, že toho to děláme. Že se zóny úplně neskazejí, jestli jo, to nebude dobré. My tedy ztrácíme obyvatele, ovšem to se vrátí. To půjde zase nahoru. Kam je tady tahleta přípojka. Nedělá problémy, tady je opravdu velká křižovatka, to by na dálnici také velká být neměla. Ale je zatím ideální, všechno funguje tak, jak má. Tudíž, tohle bylo konečního dílu. Já vám děkuji za vám video, líbo, když ho like, mě potěšíte s holčím a těším se příště. Takže zatím.